Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Větší hluk může přišmoulovat lavinu. Stejně ti řeknu, že ten výlet je úžasný. Čiloune, co ti silák řekl? Řekl, ticho! Výborně, koumáko. Ne, uklidni se, ať ti nebije tak rychle srdce, jinak vyvoláš další lavinu. Ten zvuk nedělám já, ale tahle... Obluda, pomoc! Šmoulovitě, kdo pak jsi? Mám velký strach, aby mi ty krásné šmorůky nepomrzly. Neboj, farmáři, šmoulici by se měli vrátit s poslední složkou do mého nového mrazícího receptu. Do té doby musí na šmorůvkách udržet teplota hledek. Díky, farmáři. Jsme tu, taťko Šmoulo. Věděl jsem, že najdete přesně to, pro co jsem vás poslal. Dobrá práce, šmoulíci. A ještě jsme k tomu našli něco malého. Proč jsi nás ovšem vůbec neposlal, taťko? Ať je to cokoliv, rád se na to pak podívám. Ale teď musím dokončit farmářskou formuli. Víš, taťko Šmoulo, já myslím, že to ale nepočká. Bude úplně zničeno. U všech šmoulů. Jú, pozor, ledochu. Je, pozor. Co to je? To je strašně velké. A jak udělám zvuk? Necháme si ho teď, košmoulo. Necháme. Co kdybyste mi to šmoulíci zkusili nějak vysvětlit, co? Doufám, že taťkovi Šmoulovi potrvá dlouho, než se mu podaří najít ti domov. Ty jsi ten nejkrásnější domácí maslíček, kterého jsem kdy viděl. A teď abort, Šmoulsaurusy. Pozor, zastav se! Nemůžu se dočkat, až všichni ochutnají moji chili specialitku. Zastav, Šmoulsaurusy, zastav! Chili specialitka potřebovala okořenit. Taťko Šmoulo, Šmoulsaurus se asi zranil. Asi jste při hraní nedávali pozor a není už třeba hladový? No tak, Šmoulsaurusy, abys měl větší sílu, musíš přece jíst. Větší sílu? Jestli bude mít větší sílu, dostaneme se do větších potíží. Ano, to máš pravdu, že je už teď tak trochu robustní. Přesto tenhle Šmoulosaurus nejí zrovna nejlépe. Jo, taťko Šmoulo, ale že bude v pořádku, že jo?
nebude, pokud brzy něco nesní. Nerozumím tomu. Už jsem zkusil všechny možné recepty, ale tomu malému nic nechutná. Na druhé straně alespoň víc zůstane pro mě. Šmoulsaurus nám chřadne a chřadne. Můžeme mu nějak pomoct? Víš, Čiloune, on se potřebuje co nejdřív dostat ke své rodině. Je to prehistorické zvíře, které jí prehistorické rostliny. Ty rostliny i jeho rodiče jsou od nepaměti tady. Jistě. Já mám výborný nápad. Otče času, otče času! No, kde pak asi je? Jo, podívej tady, je dopis otce času, stojí tu, dejte si na čas volno a sejdeme se ve šťastných časech. To pro Šmoulosauruse není dobré. Necháme tady otce času také dopis a doufejme, že se co nejdříve vrátí. Šmoulové, nevím, jestli to maličké vydrží, než se otec času vrátí. Měli bychom zkusit Šmoulosauruse, Triceratopse, vrátit zpět do prehistorické doby. Je odsouzený k zániku. Odsouzený k zániku? Přece mu něco musí pomoct, taťko Šmoulo. Možná bych věděl, jak tohle prehistorické zvíře dostat zpět, ale je to velmi nebezpečné. Snad nemyslíš? Myslím. To ne. Bohužel ano. Ale to je... jediná možnost. Mandí je, o čem to tu u všech Šmoulů mluvíte? To už za malou chvíli zjistíte. Odpověď najdete v mém tajném úkrytu. Taťko Šmoulo, nevěděl jsem, že má děda tajný úkryt. Proto se mu říká tajný, víš? Šmouloviče, úplně jsem zapomněl, jak jsou tady úzké schody. Musíme promyslet, jak tím schodištěm Šmoulosauru se dostaneme do úkrytu. Já bych ho mohl spustit dolů svým jeřábem. Výborný nápad, kutile, ale udělej to rychle, nemáme moc času. Vidíte, moji Šmoulové, tajný úkryt je tak tajný, že děda je jediný, kdo ho může otevřít. Teď pomůže dědův plnovous. Šmoulovitě, ať je v tom úkrytu cokoliv, musí to být moc důležité. Je, páni, dědo, tahle zeď je poslední. Ano, tady jsme už na konci. Toto jsou spirály času, milí Šmoulové. Šmoulovitě, krásná je! Šmoulovitě, chci se podívat. U všech Šmoulů, mláďátka, spirály času rozhodně nejsou na hraní. Navíc si vzal špatnou spirálu. Šmoulsaurus připraven ke spuštění. Abychom ho vrátili domů, musíme začít od začátku. Uklidni se, ať nepřevrhneš loď, teda jeřáb. Spěchej, dědo. A teď se budete chovat tiše a budete se jen dívat. Přestaňte odporovat. Cestování v čase je pro taková mláďátka nebezpečné. Ale taťko Šmoulo, já tam musím být s ním. Šmoulosaurus je můj kamarád. To nejde, Čiloune. Proč nemůžu jít i já? Jsem tvoje pravá ruka. Koumáku. Tak já tady dám na všechno pozor, než se zas vrátíš. Šmoulovitě, taťko, Šmoulosaurus chřadne před očima. Musíme dát tyhle krystaly k sobě a rychle se odtud vytratit. Nevím, co se chystáte udělat, ale udělejte to rychle. Šmoulosaurus mi asi zničí jeřáb. No, něco se děje. Šmoulové, rychle, pomoc! Šmoulovitě! Tak už je po všem? Asi ano, farmáři. Musíme jenom doufat, že to nezranilo dědu ani ty ostatní. Hele, to je otec času. Nejdu moc pozdě, já jsem dělal, co jsem mohl.
Vypadá to, že děda už začal. Neříkejte mi, že k tomu použil spirály času. Proč? Proč by neměl spirály času použít? No, spirály času jsou kouzelné, ale pokud u sebe bude mít děda svůj rubínový klíč, není se čeho obávat. Všichni se bezpečně navrátí zpátky. Tedy doufám. Kde to jsme, taťko Šmoulo? A odkud máš to divné oblečení, co máš na sobě? No, asi odtud, odkud to mám já. Zvláštní zvířátko. Asi už nejsme v naší šmoulí vesničce. Vypadáš slegračně. Ty také nevypadáš jako z obrázku. Šmoulovitě, zapomněl jsem na to, že když se pracuje s krystaly času, mění se současně také móda. Kdybyste víc četli, nemohlo se to stát. Omlouvám se, ale jeřáb takovou zátěž zkrátka nevydržel. Pořádku, kutile. Šmoulosaurus byl velmi těžký. Hele, kde je Šmoulosaurus? Šmoulosaurus! Šmoulovitě, vypadá to, že se ti udělalo už líp. A teď, když je Šmoulosaurus ve svém čase, budeme mu muset ještě najít jeho rodiče. Skákající bouci, proč se ty stromy tak třesou? To se netřesou stromy, to jsou obrovští dinosauři, Sašetko. Pozor, ať nás je začná! Zachránce, pomůžeš! Dej pozor na ty krystaly času, jen s nimi se dostaneme domů. Neboj se, taťko Šmoulo, držím je pevně v rukou. Ale moje nohy také někdo pevně drží. Jako bychom ty ještěrky něčím vylekali, to vypadá na situaci přímo lepící. To není jen situace přímo lepící. Drží to tak pevně, že ani já s tím nehnu. Uvízli jsme v asfaltové jámě, siláku. Něco mi říká, že by měl někdo z nás rychle něco udělat. Nešiko. Podle Koumákovy příručky, kde se zmiňují o lepících situacích, nám nezbývá nic jiného, než zvolat pomoc! Pozor, ať sem nespadneš, potřebujeme, abys nám pomohl dostat se z té břečky ven. Podařilo se mu ten asfalt dostat z jámy ven. Dokázal jsi to, kamaráde. Jsem celá umazaná. Prehistorická místa jsou samá špína. Máš naprostou pravdu, Šmoulinko. Proč se musí stát civilizovaní šmoulové objekty běsnicích plazů či přívalu asfaltu, nebo... U reptajících psů, Koumáku, to ty jsi prosil, aby jsme tě vzali. Nemám rád, aby jsme tě vzali. Máš pravdu, mrzoute, za to, že si s námi může kutil. Nehádejte se, šmoulové, jestli narážíte na můj jeřáb. Já jsem to říkal. Všichni se shodujeme, že jsme chtěli, aby se Šmoulosaurus vrátil ke své rodině sám. Možná to ještě můžeme udělat, dědo. Já nesouhlasím. Děkuji ti. A teď poslouchejte vy, hašteřiví šmoulové. Dostali jste se sem po té nehodě s jeřábem, ale záměr zůstává stejný. Dostat Šmoulosauruse domů. A bude lepší, když většina z vás zůstane tady, dokud to my nezařídíme. Dobrý nápad! Rychle, Šmoulosaurusi, najdeme tvoji rodinu. Jestli chcete jít také, pojďte, ale rychle. Uklidnit se, třído, uklidnit, než jít na výlet. Říct mi, co je tohle? To je přece ještěrka, to je problém, jeskyní děti se nepřiblížují.
Ano, výborně, Ungo. Výborně, Ungo, jo, tady, Ungo. To proto, že ty jsi ze všech dětí ve škole ta nejchytřejší. Opravdu? Tak děkuji, Krogi. No, zase tak chytrá nejsi. Každé třídě vždycky najít jedno špatné jablko. Dělat to ty, Krogi. Kolikrát já říkat, že do školy mazličci nepatřit. A protože ty být úplný hlupák, ty nechodit na výlet. Ale Krogi tady sám sedět nebude. My půjdeme na výlet sami. Pojď, manži. Koutěle, co bude s tím ohněm? Nějak mi to nejde. To prehistorické dřevo nebude dost vysušené aspoň dalších 1000 let. Aha, je, koumáku. Podívej, kolik jsem nazbíral nádherných kamenů, je. To se na ně musím dívat tak zblízka. Nejde to. Necítím prsty a ještě jsem nevykřesal ani jiskřičku. Jejda, kutile, děda mi jednou řekl, že k rozdělání ohně musíš použít jen speciální kameny. To byl děda zase nějak moc chytrý. Všichni přece šmoulovitě víme, že pouhými kameny ohně nerozděláš. Jejda, stejně je zkusím najít. U všech šmoulů, kéž by takto jejich oblečení mělo nějaké vyspávky. Jo-ho! U všech šmoulů! Myslíš, že už jsme blízko tvého obydlí? Tvůj kamarád svůj domov hned tak nenajde. U všech šmoulů, ale někdo našel nás! Rychle, musíme se toho ještě raz bavit. To jsme v konci. Ten Tyrannosaurus si nás určitě chce dát k obědu. Pořádně ho vystrašíme. Vzal jsem sebou pro případ nouze tento kouzelný prášek. A případ nouze je tu! To by mělo k jeho vystrašení úplně stačit. No výborně, byla to asi pořádná dávka, co si se pouzal. Mám bezva nápad. Poraď mi, jak bych se mohl dostat až tamhle. Mám dost kouzelného prášku na to, abys tam doletěl. Ale pospěš si, dokud prášek bude účinkovat. Honem, dědo, potřebuju, abys mi pomohl. Netuším, co mají za lubem, ale čas nám neúprosně běží, kamaráde. Už tam skoro jsme. U všech dobrých šmoulů, tak se to povedlo. Honem, dědo, musíme rychle Tyrannosaura tím práškem posypat. U všech šmoulů, skoč za mnou, dědo. Trochu spánku mu neuškodí a hodně spánku mu udělá jedině dobře. Co to děláš? Teď si tu obludu ale pořádně rozlobil. A teď mu otevřeme oči. Konečně jsme
se toho ještě raz bavili a můžeme začít hledat Šmoulosaurovi rodiče. Výlet bez praučitele je naprosto nejlepší, že, manži? Chytím tuhle ošklivou ještěrku a dám ji unze do skrýše. Jejda, snad nehřmí. Měl bych se s těmi kameny rychle vrátit zpátky. A doufám, že s nimi oheň rozdělám. Praučitel nám nikdy takovou ještěrku neukázal, nebo jsme ten den nedávali pozor. Je, funguje to. To jsem zvědavý, co na to řekne Koumák, když nám neustále tvrdil, že to z kameny nejde. Jo, a tohle nám taky nikdo neukázal. Pořádný Šmoula, když odchází od ohně, ho napřed uhasí. Ale ty nikam neodcházíš, ty mi to ještě jednou ukážeš. Je mi ne, jistě pane jeskyní Grogu, a potom mě necháte na pokoji? Jasně, Grog drží slovo. Jemináčku, bez toho by to mělo jít ještě mnohem snadněji. Jau! Asi bych to měl zkusit jako předtím. Vidíš? Povedlo se to. A nezapomeň, až budeš odcházet, oheň uhasit. Je mi ne. Myslím, že už bych měl také běžet. Ne tak rychle. Jemináčku, slíbil jsi mi, že mě necháš jít, dal jsi mi na to přece slovo. Drogovo, slovo je bezcenné. Uděláš ze mě nejlepšího pražáka ve třídě. Pojď, manži.